Tak, konečně jsem zpátky doma, díky čemuž budou videa opět ve vysoké kvalitě. A máme tu reakci na sneak peek, nebo spíš na TV spot, teď já nevím, protože včera tam bylo napsáno, že to je sneak peek, čili ochutnávka. A týká se to Disneyovky Moana. O této Disneyovce jsem už dělal několik videí, čili no spíš reakce na první trailer a na Comic Con trailer. A musím říct, že tahle ta Disneyovka má velký potenciál. Stejně tak jako Hledá se Dory, Zootopia a další předešlé animáče od Disneye. Takže mrkneme se, co nám tahle ten TV spot nebo spíš sneak peek prozradí nového ohledně tohle animáče. Tak já se tady dám pěkně na Full HDčko. Tak. Zvuk dobrý, jdeme na to. Musím poděkovat Disney, že mi nedělá problémy s autorskými právama. Tohle díku vzdání, OK, takže v listopadu. The Rock. Kdybyste zavřeli oči, tak normálně tam toho The Rocka uvidíte. Oh. No je vlastně moje ten bůh. Bože, nebo já teď nevím. Moana. OK. Zajímavé. Jak už jsem říkal, tenhle ten animáč má velký potenciál, protože například, když se mluvilo o animáči Zootopia, tak jsem si říkal, jako nebude to jakoby dobrý a takhle, a najednou pic, stal se z toho hit a vydělalo to přes miliardu. A já úplně, tak jsem to podceňoval. A mělo to velký potenciál, no. Takže věřím, že i Moana by mohla dopadnout stejně jako Zootopia, co se týče ještě i Hledá se Dory. Tak ta si zatím vede taky dobře, já se podívám jenom. Aha, box office. Protože já právě že sleduju ty tržby těch určitých filmů. Tak, kolik má? No ty bláho, 870 milionů dolarů celosvětově. Jako hezký. Mluvím teď o Hledá se Dory. No, ještě chvilku a může to klidně překonat i miliardu. Proč ne, že jo? Takže to samé se může stát i u Moany, že má šanci prostě překonat miliardu, ale až bude premiéra v kině, což bude oficiální premiéra u nás je až někdy v prosinci, že jo? No. No tak. Budeme doufat a popřejeme tomuhle animáči hodně štěstí, ne? Tak jo lidi, tohle byla moje reakce na TV spot, nebo spíš sneak peek k Disneyovce Moana. A já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo po případě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také na odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi pro zatím loučím a další videí. Čau.